Ahoj, já vás vítám u tohohle videa a dneska to bude na téma TikTok lifehacks. Nikdy bych nečekala, že něco takového řeknu, protože jestli mě znáte, já na TikToku nejsem, ale miluju videa na YouTube, kde lidi zkoušejí různý TikTok tipy, trendy, recepty a tak. Proto jsem se rozhodla natočit tohle video. Takže já jsem čerpala z YouTube videí, které byly právě na tohle téma a vybrala jsem si 4 nejzajímavější věci, které tady s váma tak nějak otestuju a myslím, že se máte na co těšit. Já vás asi už nebudu zdržovat a můžeme jít hnedka na první věc. Tohle je něco, co jsem našla už třeba před měsícem dvouma, kdy to ještě nebylo až tak populární a teďka už to točí všichni, tak jsem si řekla, že už to musím rychle natočit, jinak to nikoho nebude zajímat. A to je, už mě bolí záda v téhle poloze, šlehaný kafe, takže jdeme na to. Kolik toho uděláte je úplně na vás, takže já si vlastně do mističky dám 1 díl cukru, 1 díl rozpustného kafe a ano, musí to být rozpustný a na závěr 1 díl horký vody. To nebyl dobrý nápad. Ten fialovej pokus mixování. Já jsem chtěla říct ten první pokus mixování v té misce, kde to všude vyprsklo. Pardon, nechápu, proč v mojí hlavě zrovna v ten moment byla fialová. Ty na to jenom koukám a vůbec jako nevím, co jsem dělala, takže pardon. Mi trošku zašpinil celý foťák, takže teďka vidím, že je ta čočka pořád trošku špinavá, doufám, že mě nevidíte nějak zamlženě, pak to vyřeším. Ale mám tady teda skleničku, kterou jsem si naplnila ledem. Tu zaleju teď mlíkem a jako poslední tam vlastně naberu tu pěnu. Nakonec jsem to ještě asi další minutku šlehala a už to vypadá líp. Klidně můžete ještě díl, možná by to bylo ještě víc takový jako fluffy. A teďka to jdu teda celý zamíchat. Já myslím, že už je to tak nějak promíchaný a jdem to teda pořádně ochutnat. Co bych k tomuhle řekla? Je to dobrý, ale všichni jsou úplně jako wow, jak to může být tak dobrý. Logicky, je tam tuna cukru. Já normálně piju kafe bez cukru, takže ano, tohle mi chutná víc. Ale kdyby tam nebyl ten cukr, tak vlastně to vůbec není takhle dobrý. Za mnou je strašný bordel, protože to trošku jako vybouchlo, když jsem to mixovala. Mám tady hrozně věcí, co jsem na to potřebovala používat, takže si myslím, že to je nepraktický a ano, já to vypiju, užiju si to, ale myslím, že znova to asi dělat nepotřebuju, takže se vám omlouvám, ale tenhle hype pro mě asi úplně není. Klidně mi napište, co jsem udělala špatně, ale nevím, no. Poslední dny nemám až tak dobrou pleť, takže jsem se rozhodla, že je konečně čas vyzkoušet celým internetem velmi populární tenhle ten peeling od značky The Ordinary. Když jsem koukala na nějaký videa, jak to nanášet, tak jelikož je to jakoby docela agresivní peeling, tak by se měla použít rukavice, i když spoustu lidí to používá rukama a nic se jim nestalo. Jediný, co tady mám, je tohle, což si myslím, že je čepice. Takže dneska budu nanášet peeling čepicí do sprchy. Tak jdem na to. Koukej! Krvácím! Oh my god. To je dobrá miniatura. Všichni budou myslet, že mi úplně jeblo. Wow. Miluju svůj život. Trošku to štípe. On se měl udělat nejdřív takový ten test, což já nikdy nedělám, že jsem hloupá. Takže jestli budu mít potom celý červený obličej, tak je to moje vina. Ok, já použiju ruce, protože s tímhle to prostě nejde, ale pokud máte doma rukavice, tak použijte ty. Hey Siri, set timer for 10 minutes. Okay, 10 minutes and counting. Australský přízvuk. Pořád mě miluješ. Je o 4 dny později a já si to dodat znovu, protože tohle se může používat maximálně 2x týdně a když jsem to na sebe dávala poprvé, tak mně přišlo, že to nic tak extra nedělalo, takže tu jdu zkusit ještě jednou a pak už vám dám tak nějakou moji první recenzi,
A jak si můžete všimnout, tak už jsem vzdala můj pokus s rukavicema a jde to dělat prstem. Jenom si potom vlastně musím hnedka jít rychle smít ruce. Kdybyste si tohle někdy koupili, tak očekávejte takový pocit intenzivního svědění. Jinak, co by tohle vlastně mělo dělat, je, že by to mělo zjemnit, myslím, že pleť. O, teď mi to steklo, kam jsem nechtěla. Měly by vám to zjemnit pleť a měly by vlastně různý jako pupínky a jizvičky po pupínkách, prostě takový ty, nevím, jak se to říká v češtině, prostě by vám to mělo, teď mě pálí nos, paráda, já to jdu nějak omejt, očistit. Prostě si o tom, když to něco vygooglete, pardon. Myslím si, že to je něco, co nepotřebujete, ale pokud to máte, tak to 100% využijete a třeba to dlouhodobě něco udělá. Jestli ano, určitě se o tom na mém kanále ještě dozvíte nebo na Instagramu, takže zanechte odběr a v popisku máte odkaz na můj Instagram. A pokud mě budete sledovat nějak díl, tak se můžete těšit na hezčí pozadí, než je tohle, protože zhruba za měsíce stěhujeme, pak budeme muset být v karanténě v Česku a tak. Ale potom by si měli najít nějaký vlastní byt a doufám, že tam budou nějaký lepší filmařský podmínky než tohle právě tady teďka. Všichni víme, že když se líčíme, tak vlastně správný postup je začít krém, primer, make-up, korektor, pudr a setting spray. Ale tady to bude trošku jinak, protože dneska to bude v pořadí krém, pudr, setting spray, primer a potom make-up. Takže mě to velmi zajímá, protože některé kroky mi tam absolutně nesedějí, ale prej je potom ta pleť jako milionkrát lepší a všichni jsme to dělali špatně. Takže já začnu trochu krému a ten jdu teďka zapudrovat. Další nasprejujeme setting spray. Ten se prostě dává, až když zakončujete make-up, aby vám to všechno drželo. To, že jsem dala pudru a setting spray a teď na to musím dát primer, kterým se začíná, mi přijde strašně nepřirozený. Ta pleť je teďka úplně mega zvláštně hebká. A jako poslední krok teda dám make-up a pak korektor, o kterém se tam nepsalo, ale který prostě dávám vždycky. A použijem na to Beauty Blender. Po make-upu jsem na sebe dala teda trošku korektoru a ještě jsem to lehce zapudrovala, protože jsem nechtěla vlastně nechávat make-up lepivej jako poslední vrstvu, takže jsem to tím jen tak jako zafixovala lehce. A musím říct, že ta pleť je hebká, což ale je díky tomu, že tam prostě je primer a to mi takhle přijde stejně, i když to použiju v normálním pořadí. A když jsem se koukala zblízka, teda už jsem strašně dlouho nenosila make-up, protože většinou jsem tam trošku korektoru, řasinky, obočí a je to. Takže nevím, jestli tím, že nejsem zvyklá, ale mně prostě přijde, že mám hrozný nános make-upu. Nicméně asi to funguje, i když prostě budu dělat make-up tou klasickou formou. A to jsem si fakt myslela, že z toho budu překvapená, protože ta youtuberka, u který jsem to viděla, byla úplně jako, že wow, my to děláme celý život špatně. Přijdeme na poslední věc a tou je obočí. Vy máte vlastně vzít ten stín a dát ho na obočí tímhle způsobem, že prostě neřešíte a přetahujete. Musím říct, že jsem toho produktu použila tak 4x tolik, co bych použila normálně, protože já si to obočí nevyplňuji nějak 100%, jenom ho tak jako lehce zvýrazňuji, občas používám jenom zabarvený gelík. A teďka máte vzít ubrousek, dát si ho takhle na prst odličovací a máte to obtáhnout a očistit vlastně. Což mi přijde taky jako hrozně zbytečný, celý ubrousek vlastně vypotřebovat jenom na obočí. Teď musím vyhodit takovýhle ubrousek, což je prostě škoda. Jako poslední jsem si na ruku dala trošku korektoru a beru malinký štěteček, kterým to vlastně začistím, takže ho dám pod obočí a nad obočí. Tady je potom finální výsledek. Jako nevypadá to špatně, ale vím, že bych to za čtvrtinu času udělala prostě mnohem líp. Svět se mi asi snaží naznačit, že TikTok prostě fakt není pro mě a bohužel mi tak nějak nic nefungovalo, i když musím říct, že to The Ordinary, mám tu pleť takovou lepší, když jsem se koukala zblízka, tak ty tváře jsou takový jemnější, celistvý, takže si myslím, že to při dlouhodobém používání bude mega dobrý, ale to zatím nemůžu teda říct. Nicméně ostatní věci byly tak nějak v
fejly celkem. Pokud jste něco z toho taky zkoušeli a víte, že jsem to dělala špatně, nebo vám to vyšlo nějak jinak 100%, mi to napište do komentáře a já se na vás budu těšit zase někdy jindy u nějakého dalšího videa. Mám v plánu spoustu takovýchhle testovacích videí, takže pokud vás to baví, 100% nechte odběr a už vás nebudu zdržovat, takže si užijte den, mějte se krásně a já jdu zjistit, jak vyčistit tu čočku, co mi to kafe zničilo. Ahoj!